Vítám vás u dalšího videa, milí bíci, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Já úplně tady cítím z vás, já se to takhle posunu. Tak. U někoho z vás cítím, že máte takovou laškovnou náladu. Takový zvláštní. Málo kdy to cítím u vás. Neříkám, že u všech, ale takový to laškování, takový to... Taková ta hravost trochu dětská, taková jako s jedním člověkem tady jako. A vám a z vás chudák snaží říkat spoustu důležitých informací a vy takový jako... Vy to budete tak zvláštně takový jako... No a myslíš si, že já tě budu poslouchat? Nebudu. Je to jedno, co mi říkáš. A ještě s takovým nadhledem těžkým, jo, prostě, a on prostě tam jako stojí a teď má tu vážnou tvář, úplně to vidím, tu situaci úplně u někoho z vás. Tam prostě stojí a teď vám říká ty důležité informace, je tak důležité, a vy z něho máte úplně peču. To je dobrý. Já to úplně prožívám s vámi. U někoho to může být učitel, profesor, někdo z práce. On se snaží být důležitý, až je směšnej, no. To je jeho jakoby takový základ, takový kámen úrazu u něho. No tak jo, tak to jsem vám řekl. Takový ty problémy s láskou na to, jakoby... Říkáte na jedné straně, že musíte být sami a že se musíte dát dohromady a na druhou stranu vyhledáváte, jakoby... Pomoc člověka, kterýmu jakoby věříte, máte ho za přítele, ale tento člověk. Šamán, léčitel to může být pro někoho. A pro někoho to může být prostě jenom kamarád, jako takový přítel na telefonu, který... Neříkám, že musí dělat na 100% magii, ale působí na vás tak magicky, něco vás... k němu táhne, něco vás na něj přitahuje a potom mu tak jakoby bezmězně věříte a říkáte mu, svěřujete se s tou láskou, jakoby. Pro někoho to může být období začátkem nové lásky, že někoho potkáte. U někoho to je rozhodování, jestli chcete investovat čas, srdce, všechno, duši do nějakého nového vztahu. A nebo jestli se rozhodnete pro to, jestli máte být sami. Protože vlastně v koutku duše víte, že nebudete sami, že tady máte toho přítele. Že i kdyby nebyla ta láska, že kdyby nebylo to partnerství, a se rozhodnete jakkoliv, fakt to dopadne jakkoliv, tak jedno víte, že ten přítel s vámi prostě bude dál tu vaší životní cestou a jako ten věrný pes. To je hezký. A s tím člověkem nahoře, to jste mě pobavili. To jsem se s vámi zasmal upřímně. Tak jo, dobře. Tak já se budu těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.